Bir saniye. Okey, bacım. Bir sigarayı hop, bu ne? Hop, dadi hop. Ne oluyor hop? Dadi, hop kişko. Hop. Dedi, prosím, dej mi sedni. Cože? Cože chceš? Chceš tu dobytku? Chceš? Tak mi poškrab. Hopi. A já ti dám. Na. Ahoj, ahoj. Tady koukej tady. Ahoj, ahoj. Hop. Tome, už máš to triko v tom tělocviku, nebo ještě pořád nemáš triko?